Jen Honzo! Pojď! Běž mu! Škoda, že to neprošlo. Nedívej se vůbec po nás. Ondro, proti balonu, Honzi tady, ten tvůj. Honzi atakuje, běž tam, Honzi. Jedem! Testujte. Kluci, začněte bojovat, jedem. A dozadu. Běháme. Roztáhni! Natáhni to. Pošli to. Jo, tam ne! Proti. Jo, Další porci zápasu v 8. sérii máme za sebou. Rozjedala se nám už 9. série. Na hřišti číslo 2 hraje Sparta Brno s Hradcem Králové. Jedničku nám obsadí také Hradec z Plzní, 3 Olomouc se Sláví a 4 Plzeň s Olomoucí. Všechno nám časově nádherně vychází. Rozhodčí skvěle zvládají dnešní zápasy. Trenéři skvěle zvládají taktiku. Vy fanoušci úžasně fandíte. A za malý okamžik budeme mít jeden velmi zajímavý soubor, protože dnešní Summer Cup do Břenicí navštívila jedna velmi příjemná, zajímavá a hlavně fotbalová osobnost. Možná mnozí z vás tuší, s kým povedu rozhovor. Takhle, možná povedu, jestli to jablonečtí příznivci uvolní, že probíhá velká fotografická akce. Ondro, pojď do něj! Je to dobrý, je vyfocano a volným krokem. Dámy a pánové, s Pavlem Horvátem půjdeme před hlavní tribunu. Pavle, vítej do Břidnicích. ahoj, dobrý den. Pavle, velký fotbal necháme velkým fotbalem. Co říkáš těmto mládežnickým turnajům? Z mého pohledu je to úžasná záležitost. Tak já úplně souhlasím. Já jsem hrozně rád a já myslím, že na všech týkách je vidět, jak se to baví a vyšlo i počasí, takže všechno vychází a vidíme na tom. Pavle, já samozřejmě jsem se dostal taky do svého mládí a dětství, když jsem jako přípravka Elev v Hradci Králové v roce 72 začínal s fotbalem. Ty jsi od krapítek mladší než já. My jsme to mydleli na škváře. Ty zažil jsi ještě škváru? Samozřejmě, já jsem zažil musím říct, že jezdili hasiči a kropili to, aby to neprášilo a dneska kluci tady mají nádherný hřiště a je vidět, že si to užívají ještě možná víc než my. Za mladých let jsme byli všichni z Ostravy, protože když prášila škvára, přátelé, to se nedovede představit, jak jsme vypadali. Pavle, ale mám jeden takový dotaz. V soutěžním kole číslo 4 se utkala Plzeň ze Sláví a informace byla Horvát 3, ale za Slávy nějak tomu tady fanoušci nerozuměli a jelikož já jsem šedivý blonďák a fotbalista, tak se blbě zeptám, jak je to možné? Já nevím. Počkej. Shoda men to asi nebude.
to není, tak já bydlím kousek od Slávy a začíná fotbal ve Slávii a tak to vyšlo. Bydlíme s rodinou v Praze, takže Plzeň jsme se nepřestěhovali, protože děti chodí v Praze do školy, takže já dojíždím a když to vyšlo takhle z Plzně, tak je pro mě dobře, protože můžu trošku poškádlit moje kamarády. No takhle, já myslím, že škálí hlavně tvůj syn, protože je velmi šikovný. Nevšiml jsem si, která je levák a nebo pravák. Je to pravák, ale je můj. Takže je to tvůj pravý syn, hrající pravou nohou a tou levou ho v mezičase jen tak učíš trošičku. No, tak já musím říct, že tohle je snad jediná rada, kterou jsem mu zatím ve fotbale dával, aby se snažil kopat oběma nohama, protože mě to přijde důležitý. Jinak ho nechává nám volně propoužovat a rozhodně to vidím, že všechny tady, Takže tak se vrátíme ale k tomu velkému, protože v tom sportovním životě se během 3 dnů odehrává podstatná změna. Ty jsi trénoval do Mažlice, já teda nevím, jestli to tak bylo, jo, ale kdyby to bylo jinak, tak mi řekni. Pravděpodobně jsi trénoval do Mažlice, přišel jsi domů, zazvonil ti telefon, tam se ti objevilo můj Šámek a už si věděl, že ti volá někdo z Plzně a že pravděpodobně naskočí. To bylo takový jinak? Psali to v Blesku, tak to musí být pravda. Tohle to je z Blesku? Psali to tam, myslím, že mě takhle nějak zhruba probíhalo. Ve spojení s Plzní byl pořád, ale samozřejmě, že tohle to bylo i pro mě překvapení, protože můj trénink do Mažlice, který mě ještě teďka vedou v Táborsku zase, takže jsou dobře připraveni, ale samozřejmě tohle pro mě byla velká výzva a já jsem to chtěl zkusit a jsem zpátky v Plzni. Bude protože samozřejmě ty jsi z Plzní fotbalově srostlý, prožil si chvíle Plzeň pod tvým vedením, samozřejmě sportovní úspěchy nevídané na český fotbal. Já se ještě Pavle zeptám, jak se prožívalo pohárové utkání. Bylo to asi pravděpodobně trošku pod tlakem v návaznosti na zápasy, které se odehrály před tímto pohárovým zápasem. Jak si to zvládnou, co pak hráči? Tak samozřejmě ty víš asi, ale vnitřní tvý pocity. Tak já jsem věděl, že to mužstvo je silný, tam bylo potřeba trošku se pozvodit, trošku vyčistit tu atmosféru, která určitě po těch výsledkách nebyla ideální, to se nám povedlo, takže zaprapáni jsme ten první zápas zvládli a samozřejmě to bylo něco jiného takže trošku nejdřív adrenalinu, takový ten, že to utkání prožiješ, ale nemůžeš si takový domýčat. Znám to a jsou to horší pocity na lavice než na hřišti. Dámy a pánové, to byl Pavel Horváth. Pavle, my ti přejeme v osobním životě, ve sportovním životě hodně štěstí, hodně sportovních úspěchů a budeme moc rádi, když neustále zůstaneš takový, jaký jsi. Děkujeme ti moc. Děkuju a přeju hezký den všem a klukům úspěchu. Dámy a pánové, to byl Pavel Horváth. Dá to levou stranu. Červená má aut! Štěpo, tady bez tu prostoru! To by měl být tady a... Dobrá byla. Super nahrávka. Dobčo, Braňo! Štěpo, běž na něj! Dobčo, hrej! Máš čas, ještě ne! Štěpo! Co to je Štěpo na ní? A vy nebo dvě, tak? Ne, ono, Kubo. Hej.
Pojď, Kubi, pojď. A 2 jste, Kubi. Tam, je tam. Pojď, Karfi. Pomož! A ty, teďka to vysuň, teďka. A pět! Dobře, Štepule, dobře. Hej! Nahraj to. A ještě druhá. A zpracuj a vypal. Dobře. Dobře je to, hrej. Golman, bude výjíždět, Kubo, Golman bude výjíždět. Pojďte se, Kubi, a pojď, dáš ho. Zavři ho tam, zavři ho. Zasekni to. Kubi, do ruk. Dobře. A Pusti ho, utíkej, Kubi, sám. Pomalu. Ale na něj. Kubi, super zákrok. Chce to hráče, oni mají balón. Jo.
Bránu ne! Ne!